No tak co já vím, tak si zase kleknete pěkně na čtyři a já na vás vlezu. Pravda, něco takového mi říkali. Vy si na mě sednete a mně dorostou semínka. Jo, no. Jak vás tak vidím, bojím se, že vás neunesu. Ale ne, to se nebojte, já na vás nebudu sedět, ne, já vám to ukážu, jo. Já si jenom takhle čapnu, jo, takhle, a hrozně budu hýkat a potit se, a vy se budete taky potit a budete hrozně hejkat. A proč bychom něco takového dělali? To nevím, ale když to dělali v hroši, tak mi to přišlo těžce zajímavé. Hroši, pane, já teda nevím, o co vám jde, ale jenom při pomyšlení, že bych měla dělat to, co navrhujete, mě začíná bolet hlava. No, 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 na to, že jste v podstatě moje žebro, si nějak moc vyskakujeme. Klidně, na čtyři. Milujte se a množte se, to je píseň světa. A množte se, ať tvor stvora je skrétá. Milujte se a množte se, že